To nejlepší z internetu do dvou minut. Tento díl do dvou minut vám přináší Picodi.com. Nejlepší slevy a slevové kódy z víc jak tisíce e-shopů. Nemusíte se nikam registrovat, stačí jen skopírovat kód a vložit do nákupního košíku vybraného e-shopu. Mnoho z nich najdete jen na Picodi. Odkaz na internetový obchod najdete v popisku videa. Vítejte u další topový dvouminutovky s psychologickými triky obchodních center zaměřenými jasně, že na to, aby jsme toho co nejvíc nakoupili. Vedle profláklých cenovek končící desetník před kulatou desítkovou cenou je to takzvaný efekt zavíracích dveří, který se využívá u pokladen, kde vždy narazíte na regály přeplněné všelijakými drobnostmi, například žvíkačkami, cukrovinkami, a při čekání ve frontě máte déle na očích a napadne vás, že takové žvíkačky se můžou hodit. Marketingoví specialisté dobře vědí, že žena tráví v supermarketu víc času než muž, který se pak často stává brzdou jejího utrácení. V supermarketech se proto oddělují muži od žen postavením obchodu s elektronickými nebo kutilskými hračkami co nejblíže vchodu. Ženu většinou technika nebaví a tak nechá muže u vchodu a pokračuje v nekontrolovatelném nakupování. Jestli vás už někdy rozčilovaly jezdící schody, které vás na jednom konci obchoďáku vezou nahoru a na druhém dolů, nebo obojí, ale jen opatro, měli byste vědět, že i to je záměr. Důvod? No, abyste prošli kolem co největšího množství obchodů a nechali se zlákat nabídkou ve výloze. Vizuálních vjemů toho, co vidíte, obchody využívají tím, že zboží, které potřebují prodat, dávají na úroveň vašich očí. Bomboniery, které se nakupují jako pozornost nebo dárek pro dospělé, jsou o něco výše a bombony pro ty menší zase níž. Kousky, které nepotřebují reklamu a levnější zboží, se dává úplně nejníž. A prodává i muzika. Klasická hudba se hodí k luxusnímu zboží. Má podpořit chuť zaplatit si za výrobek víc. Takové country se hodí hlavně do krámů pro kutily a například v obchodě s morním oblečením se pouští největší současné rádiové hity, někdy dokonce v půlhodinových smyčkách pořád dokola. Smyslem je, aby každý návštěvník slyšel ten úplně nejaktuální hit a měl tím pádem chuť být taky in. Chudáci prodavači. Tak co, jsou vám tyhle triky povědomí? Jestli ho, napište do komentu. Přidejte like, odběr se zvonkem a zase příště. Adios amigos, čus.